Hoši, pojďte na panáka, pojďte na panáka. A zusměvem, hoši, zusměvem. Čau, hoši. Kurva, chlapi, nechlastejte. Až bude ležet, si dáme všichni. Dobro ležet. Nože máš ostré? A patrony suché? Nedělej s tom, pitomce. Ten to má pod kontrolou, absolutně. A co vy, drbete? Ale drbete. Ty vaše blbouny, že? Karle, pojď sem! Jak to můžeš vydržet, ty vole, toto? Musíš vědět, jak na to, víš jak. Co to je, divě, jak do toho fouknu, jo, no. Tak se nafouknu. Dobré. Hoši, to je kolagen na klouby, rozumíš? Je to dobrý. Pojďme dneska do toho! Kolik zabijíme těch prasa? Napij se, nebo se mi tu vyvrátíš tak, jak loni. Karle, kde jsou ty děcka, kubine? Hoši, to je tak těžké dědu uhlídat. Staráme se tady o prase, nemáme v prdeli oči. Neže na to budeš nutit se dívat. No, neže zas budeš nutit se schovávat. My jsme se s chlapama shodli, že se bude dívat, ne? S jakýma chlapama, prosím tě? To jsou chlapy, ne? Já se na to nemůžu dívat. Je mi z toho smutno. Ale chápeš, prostě základem je komunikace. Takhle nemůžeme komunikovat. Pojďme trochu komunikovat. Dobře. Máš problém? Kdyby se celý život nechoval jako debil, tak by tady sama pořád byl. Já se tě omlouvám. A za co se omlouváš? Počkej, já mám napad. A geniální. Jo, dobré. Na ferdu, hoši. Ještě mi, ale já z toho jsem na hruzu. Jestli to vystřelí, to jsem na hruzu.